CJRB Krak je takový docela typický zástupce současné čínské produkce. Sekáčkovitá Cleaver Chapel z D2. V tomhle případě karbonové střenky a dělají se ještě i G10-kový celkem ve třech barvách. Černý, modrý a zelený. CJRB přinesla ještě trošku nižší ceny, ale myslím si, že to je na úkor, trošku na úkor kvality. Tady zrovna na tomhle modelu ne, ale myslím si, že třeba proti Bestechu, Artisanu, Civivi to není úplně takový, když to je funkční. To provedení je v podstatě bez chyby. U tohohle nože. Byly tam některé hodně levné modely, které ty standardy, co nasadili právě firmy, které jsem jmenoval, tak trochu nesplňovaly, ale jenom v detailech. Zřejmě se poučili, protože tohle už se dá opravdu srovnat dobře.